Práce v televizi je jako prodávat obědy v restauraci přes polední špičku. Obrovský tlak, nula času. Vyrobit jednu grafiku nám kdysi trvalo i týden, dneska minutu. Takhle vypadalo původní workflow. Dramaturg přišel za grafikem a řekl mu, co chce. Grafik to musel pochopit, přepsat a od nuly vyrobit. Nestihlo se všechno a vyplynuly z toho hádky, stres a chyby. Jakmile přišel druhý grafik, nastal problém. Nebyl přehled o tom, kdo co dělá. Stávalo se tedy, že oba vyráběli to samé, anebo naopak nevyrobili vůbec nic, protože si mysleli, že to dělá ten druhý. Každá grafika byla individuální a časově zabrala přibližně 2 hodiny. A třeba tahle grafika zabrala celý týden. První posun přišel s šablonami nejčastějších grafik. Zrychlilo to výrobu a část práce se dala delegovat dál. Například lidi od sociálních sítí si šablony mohli vyplňovat sami. Grafici místo přepisování textů začali tvořit šablony. Jedna grafika od zadání po pojmenovaný soubor zabrala dohromady hodinu práce. Pak přišla první automatizace přes Google tabulky. Dramaturg už nepsal grafikovi, vyplnil si zadání do tabulky a grafiku si vyrenderoval sám. Zadání, render i dohledání zabralo 10 minut a grafik z toho úplně vypadl. Mohl se tak soustředit na kreativu a vývoj dalších šablon. A poslední krok, vlastní aplikace napojená na data z Opty. Dramaturg vymyslí jen titulek, zbytek systém doplní sám. Zadání, render, pojmenování, všechno automatizované. Pamatujete na tu grafiku, co kdysi zabrala týden? Dneska je hotová za minutu. A o co tady celou dobu šlo? O konzistenci. Vyrobit grafiku, kde každá vypadá jinak, to zvládne v Canvě nebo přes AI kdokoliv, ale udržet jednotné logo, barvy a brand manuál napříč stovkami grafik a celým týmem, to je jiný level. Aktuálně zastává práci za 8 juniorních designerů a protože stahuje data z Opty během zápasu, můžeme divákům dodat aktuální infografiky, které by dřív tak rychle nešlo vyrobit. A co z toho plyne? Když zvolíme správnou technologii a dobře nastavíme procesy, můžeme ve 2 lidech pracovat jako 10členný tým. Zamyslete se, co by přineslo firmě, kdyby se systém rozšířil na další oddělení.